Ahojte lidi. Odhalení hlasu je přesně můj hlas a to jsem já kluk. Takže druhý kanál je David hraje a druhý kanál, teda první kanál je David hraje a druhý kanál je Radka Brdová. Děkujeme, že odebíráte a tak dál prostě. A normálně, když začínáme s tím, tak bychom si s tím hlasem mojím, co teďka tak víte, že točí na David hraje, točí prostě David hraje a teďka točí prostě tady s hlasem mojím. Takže dva kanály po sobě. Po sobě dva kanály a děkuji. Kdyby se mohl moc rád přepojit na tenhle Discord server můj. David server na místě, napíšete si to, počkejte. David na městě. No a tady nic nevyhodá. No, že vám to nevyhodá, ale zkusíme, jestli vám to najde, tak OK, můžete se připojit. A my jdeme zatím hrát. No, čekáme, než se zapne Roblox. Bych chtěl vám říct, že update je v Rovile. Hrál jsem to fakt. A bych chtěl vám říct, že viděl jsem video, to jsem točil bez hlasu, to bylo teďka, tak se, jak to zastavilo? No počkej. No počkej. Toto je veřejné a přesně přizpůsobený kdokoliv podržení špatnic. Analýza zásah. Na chvíli bych to chtělo fakt, ale fakt. Takže lidi, teďka si zahráme STS, Scout Railway. Kdo to zná tohle z tu hru, tak like a odběr, jo? Nebo ještě zvoneček k tomu. Spoustu vás nemá moc odběrů, protože máme 6. To je jasný. Tak. Přeskočit intro. A jdeme hrát. Ale nebych chtěl vyzkoušet školení. To jsem to dlouho nedělal, jsem stejnak. Jsem bez. Zkusím. Teďka má opravdu. Ne.
Injured. To je Adovostel. Si to auto zpětli. Já jsem říkal, že to bude špatné. A my jsme to pokazali. To je fakt super, že jsme to pokazali. No dobrá. No, jdeme asi vedoucího. Dáme si Express. Ne léčen, ale jo. Přesně ono. A když pojedeme, tak pojedeme na New Harbor. No. Tak můžeme jet. Toto si fakt divné, že to je označení tohoto. Fakt divné, že to je všechno označené. Fakt, no, nebudu se ptát, prostě není všechno divné, já jsem. Ale nebudu to řešit prostě. A jedeme. Počkej, jo. Jo, aha, jo. Kam jdu? Kam jdu? Jedeme. Já nemůžu vidět přesně to. Tak se tak. Jo, já nemůžu jezdit, aha. Aha. Takže já nemůžu jezdit. To mi napadlo, já nemůžu jezdit. Když kliknu na Včko, tak prostě to najde. Vidíte to, prostě klikám na Včko a najde to. Takže to je fakt divné. No mezi tím, než tam dorazíme jako zpomalený krab, tak já fakt nevím. To je fakt divné. A nazvali se jako ten Roblox. Aha. No dobrá. Už můžeme konečně jezdit. Že to je Max jako. Je. Takže jsme tady. This is Newry. This train is for Newry Harbour. The next station will be Newry Harbour. Ok, to už je jedno. Zapsáme skit, brzo jdeme. Kdy to určitě přeměnili, když že to přeměnili úplně, že Ečka, prostě jiný nápis, prostě toto. Ale to je jedno vlastně, že... Ale jedno. Mám pozor kvůli tomu. Fakt divná, ale fakt divná. Kdy to změnila, ale to už je dávno, to je jedno. Brzdíme.